Tak jo, udeřil čas, udeřila 19. A já vás tady moc pěkně vítám, hrdinové, kteří dorazili, teď jste mi pěkně zmizeli, hrdinové, kteří dorazili navzdory covidovým časům a ještě navíc navzdory apokalyptickému vedru, který venku panuje, takže dnes jste hrdinové vy. Odin vás sem přivádí, tak Odin bude námět našeho hovoru. Používám takový slušný našeho, většinou času asi budu mluvit já, ale předpokládám, že alespoň poslední půl hodina, ne-li trochu víc, bude věnovaný vašim dotazům. Já jsem na ně upřímně zvědavej. Podle mýho názoru úplně nejlepší přednášení a výuka a sdílení informací probíhá ideálně tak, že někdo položí otázku a od toho se to odvíjí dál. Tady je ta otázka implicitní daná tématem, který já sám jsem vyhlásil. A téma jsem vyhlásil u příležitosti takového lehonce vylepšeného dotisku mojí monografie na téma Odin, čili po 3 letech jsem se zase vrátil k tématu a knihu tady pak mám sebou. Konec reklamy. Čili to je jeden z důvodů. Další z důvodů je, že se mi už stýskalo po potkávání lidí, takže jsem moc rád, že vás můžu za chvilinku nebo ke konci asi pak se rozsvítějí ty světla, tak vám i uvidím do tváří. A teď už teda k samotnému tématu. Ještě jenom někteří z vás mě znají, někteří ne, tak já jenom krátké představení. Jméno vidíte tam, i moji afiliaci, čili já jsem religionista, původně i filolog, ale časem jsem se přeorientoval na studium staroseverského náboženství a primárně totiž náboženství předkřesťanské Skandinávie. Ono má zřetelný přesah i do doby křesťanské, protože většinu látek, většinu příběhů, které se nám dochovaly, tak zapsali křesťani, čili vždycky je to taková mixáž předkřesťanství a křesťanství. Ale každopádně tohle je moje zaměření, tohle vyučuju na Ústavu filozofie a religionistiky. Kromě toho se ale specializuju taky na teorii mýtu. Mě totiž eminentně zajímá, jak v minulých společnostech fungovaly mýty, co to byly tyhle ty svrchované vyprávění, proč byly pro ty kultury minulosti tím nejvyšším, co měly, a to často tak, že vlastně z těch v případě vzdálených a starých kultur často nevíme mnoho o jejich každodenním životě, ale víme, známe jejich mýty. Čili to je to, co oni měli za to, že je skutečně potřeba uchovat. Nějaká ta nejvyšší věc, co měli k dispozici, tak co to ty mýty vlastně jsou. A já jsem se nespokojil s takovou jakoby jednoduchou materialistickou odpovědí, že se jedná o nějaký dávný omyly. A já mám za to, že vlastně mýty, ale mám tady návštěvníka v podobě mouchy, to je Loki mimochodem. Takže vlastně my sice nazýváme příběhy, velké příběhy cizích kultur mýty, svoje vlastní mýtama nenazýváme, ale přesto nějaký máme. Čili skrze studium mýtů dávných kultur se pak dostávám i ke studiu mýtů současných kultur a to je teda moje z poslední doby moje velká fascinace jsou konspirační teorie a to je jenom taková jakoby aktualita. Tak. Odin. Odin je, a teď si já si během toho prvního slajdu dovolím skutečně takový jakoby encyklopedický úvod, protože někteří z vás jsou hluboce zasvěcený do tématu a
někteří z vás možná ne, takže abychom se dostali na nějakou jednu, na jednu prostě na jednu kru, abychom mohli plavat spolu na jedný kře, tak co zásadního můžeme říct o Odinovi. Odin byl, řekněme, svrchovaný božstvo, svrchovaný bůh staroseverského panteonu. Budeme problematizovat výraz panteon, ale prozatím to můžeme říct takhle. Z literárních památek, které se nám dochovaly, tak Odin tam je prezentovaný jako praotec bohů, otec velký většiny z nich, takový patriarcha toho staroseverského kosmu. A je to, ale na rozdíl od, řekněme, jiných hlavních bohů, který se vám můžou vytanout před očima, například klasicko-stařeckého Dia nebo starořímského Jova, tak Odin je daleko temnější postava než tyhle ty patriarchové jižních mytologií. Je to božstvo spojené s magií, se smrtí, s tajemstvím. Je to božstvo spojené s nekromancí, to znamená věštěním od mrtvých, získáváním informací od mrtvých, dokonce někdy i, jak to říct, nechá v probouzení mrtvých. Čili je to božstvo spojené se svárem, s válkami, vlastně s celou řadou dalších věcí, které na první pohled nejenom v naší kultuře, ale i v, řekněme, v kultuře předkřesťanské Skandinávie, tak se jednalo o silně emocionálně nabitý a současně rozhodně ne čistě dobrý záležitosti. Tím pádem v Odinovi vlastně konfrontujeme v nějakém smyslu povahu předkřesťanský mytologie jako takový. A teď nemyslím nutně jenom staroseverský. To, co křesťanství přineslo, tak je představa toho, že Bůh je dobrý, že je všemocný a zcela dobrý. Předkřesťanský panteony to takhle postavený nemá. Je to docela zásadní rozdíl. Bohové jsou většinou nějakým způsobem ambivalentní. To už třeba v klasické antice se pak filozofové a další myslitelé vlastně vysmívají těm bohům, protože jim přijde, že se chovají amorálně, že často dělají nějaký prostě vlastně zlý skutky a tak dále. Tak to už je jakoby rodící se éto z toho jakoby morálního postoje k bohům, ale politeistický bohové zkrátka se nepotkávají s takovou tou černobílou morálkou typickou pro právě morálně smýšlející filozofii a později pro takzvaný etický náboženství, jako je křesťanství nebo islám. Alespoň takhle se ty náboženství sami chápou. Takže Odin je v tomhletom takovej krásný, čistý příklad ambivalence těch starých bohů. Sám je prostě svrchovaně nečerno. Nečernej ani nebílej. Je prostě takovým sloučením prvků, které se vzájemně doplňují, vyvolává hrůzu, obdiv. V tomhletom smyslu je takovým dobrým vyjádřením numinózna, tedy posvátna v nějaký jeho neředěný formě. Co nám prameny říkají o původu Odina? Jak jsem už zmínil, tak hierarchicky se jedná o takového praotce severského panteonu. Odkud se vzal Odin, soudíme-li podle Snorriho Eddy, jednoho z pramene, který máme, a podle edických písní, tak Odin je starší než svět, tak jak si ho představovali staří Severané. Odin se zrodil na počátku času, ještě předtím, než teda byl uspořádaný svět do formy, jakou nabral, a pak se mu začalo říkat Midgard, tedy střední dvorec, tak byl prostor naplněný vlastně obří postavou, obří bytostí, zvanou Ymir. A tady ten praobr, který se zrodil mezi dvěma protiklady, žárem a chladem, tak z jeho těla se takovým jako partenogenetickým způsobem líhly další a další
členové, zástupci toho rodu obrů, a tak vlastně plnili prostor, a to byly ty prvotní generace. Nicméně daleko od tady toho obřího centra, kde si na severu, se vyskytovala kosmická kráva, to zní možná trochu komicky, ale je to tak, vesmírná, nějaká taková vesmírná animální bytost, kraví podoby, ta se jmenovala Audumla, a tady ta kráva se živila slaným ledem a z něj tím lízáním vlastně vylízala předka bohů. Takže je to opět poněkud srandovní, ale bohové jsou vylízaní. Nebo byli vylízaní původně. A ono to jako je srandovní, díky tomu si to i budete pamatovat, ale ono to není jenom tak. Je to vlastně odkaz na to, odkaz na přirozený pozorování toho, jaká byla kulturní představa toho, jak vlastně vzniká mládě, nebo jak je mu dávaná forma. Když vypadne z té zvířecí matky to mláďátko, tak ono je zabalený v tom plodovém saku a vlastně vypadá tak jako neforemně. A můžete to vidět u kočiček, u pejsků, další zvířátek. První, co udělá ta matka, je, že ho začne olizovat a sežere jednak ty zbytky věcí, co se podíleli na tom porodu, a jednak ho jakoby na první pohled se zdá, že ona ho v tu chvíli jako mu dává formu. Jo? A takhle to asi chápali i ti starí Steveřané, čili tady ta nějaká prvotní animální bytost, vlastně ještě ne lidská, ale pečující, tak tímhletím formovacím způsobem přivedla na svět prapředka bohů, ten se jmenoval Búry, což v překladu prostě znamená sploditel. Ten splodil Bora, což znamená splozenec. Jsou to prostě fakt hodně abstraktní termíny. A ten pak měl tři potomky s jakousi tursíní bestlou, a to byl Odin, Vili a Vé. A to jsou první bohové, o kterých se opravdu mluví, jakože hrajou nějakou roli v těch příbězích prostě má nějakou funkci v mytologii. Búry a Bor jsou prostě jenom nějaký takový genealogický entity. Zajímavý je, že ten motiv animální matky není vlastní jenom staroseverské oblasti, najdeme ho v řadě dalších mytologií. Jeden hezký příklad, který určitě znáte, je, že zakladatelé Říma, Romulus a Remus, taky byli vlastně živení vlčicí. Římani svoji mytologii přetransformovali do historie. To je hrozně zajímavý proces, proto Římani vlastně nemají mytologii, pak ji museli sekundárně přejmout od Řeků, protože svoji původní mytologii uložili do podoby pradávné historie. Že tam máme na počátku času, vlastně na počátku Říma, taky takovouhle pečující divoký zvíře, který živí ty první dva bratry. Tady ta Audumla je taky ve vztahu k těm dvou prvotním bytostem, vlastně tomu Búrymu a Ímimu, protože zatímco toho Búryho vylízává, teda dává mu formu, tak Ími ho krmí svým mlékem. Takže oni jsou taky v takovém jako bratrském vztahu, a stejně jako Romulus zabije Réma, tak vlastně teda v té třetí generaci Odin, Vili a Vé zabijou Ímiho, a tím je založený svět. A není to jen tak, že ten svět je založený skrze to, že oni rozřežou nebo rozčlení tělo Ímiho, který má obrovský rozměry, a jednotlivé části těla z nich vytvoří části světa. Takže z kostí jsou skály, z krve jsou moře, z mozku jsou mraky, z lebky je nebeská klenba a tak dále. A jeden dánský badatel, Henning Kure, tak přišel se zajímavou teorií, že to sloveso, který se používá při tom stvořitelském aktu, je starosoversky ihpa, a to teda znamená nejenom jakoby zdvihnout, ale taky prohlásit nebo vyhlásit. Čili on to chápe tak, že oni vlastně vyhlásili ty kosti Ímiho za to, že jsou skalami,
vyhlásili jeho mozek, že je mrakem a vlastně jakoby Ymir je tímhletím jako aktem toho použití toho slova transformovaný do podoby toho světa. Je to zároveň taky proces toho rozčlenění, že jo, my vlastně, když hovoříme artikulovaným jazykem, tak artikulujeme, artikulus je vlastně úd, článek, jo, je to jako rozčlánkování věcí, takže to stvoření světa z jímého těla je takovýhle jako rozčlánkování do nějaký míry umělý a tímto způsobem teda vzniká svět v té formě, jakýho teda tradenti kultury předkřesťanský, jakýho vnímali. No a Odin je tam tím vrahem, tím obětníkem, tím, kdo spolu s dvěma bratry transformuje ten svět do jeho aktuální podoby. Potom se stává teda vládcem v Asgardu, většina ostatních bohů jsou nějakým způsobem nalinkováni na to, že jsou jeho synové. A když velice rychle proběhneme ten běh staroseverského kosmu, tak Odin je jeden z těch, kdo se podílí na prvotní válce dvou rodů, kdy se Ásové bijou s rodem jiných bohů, s Vany, a Odin tam právě vrhá poprvé kopí svoji emblematickou zbraň a tím zasvěcuje vlastně všechny protivníky Odinovi, sobě samému. Stává se tím patronem války. Čili tady vidíme Odinovu roli jako patrona války. A pak ale se dospíváme k dalšímu bodu v tom kosmickém světaběhu a tím je tragický moment v Odinově životě, a to je ztráta jeho vlastního syna Baldra, a což měl být dědic, nejnadějnější z bohů, nejkrásnější, nejvýřečnější a tak dále. A takový až příliš dokonalej. A Lokiho přičiněním, a k Lokimu se ještě dostaneme, tak Baldr umírá, což je velká tragédie, svým způsobem takový symbolický počátek smrti, protože Baldrův pohřeb je honosný královský pohřeb, podle jehož vzoru vlastně předpokládáme, že minimálně v některých oblastech ty pohřby se pak vykonávaly, čili ten se je položený na loď je zapálená a uložený je tam i se svojí ženou, která v mýtu příhodně zemře zármutkem. V praxi očekáváme, že velmi často docházelo k takzvanému rituálu satý, tak se to jmenuje podle indického zvyku, totiž, že ta žena byla obětována, byla umístěna na tu pohřební hranici. Podle zprávy arabského cestovatele Ahmada ibn Fadlána máme podobný případ, takhle zaznamenaný, a tam je ta oběť dobrovolná. Tam to teda není žena toho vládce, ale jedna z jeho otrokyň, čili pro ní je to v jejím modelu světa, je to, řekněme, velmi dobrý osud, protože zatímco tady na světě žila jako pouhá otrokyně, v tom zásvětí vlastně bude hodovat se svým pánem prostě v nějakým blaženějším světě. Takže ta se k tomuhle tomu rituálu vlastně doprovázení na druhý břeh přihlásí. Čili to je taková centrální kosmická tragédie. Odin ale celou dobu se snaží, přestože ten svět ohrožuje z různých stran různý nepřátelský síly, tak on s nima nějakým způsobem počítá, on se vypravuje do jiného světa, aby zjišťoval situaci, aby získával všelijaký důležitý hodnoty, které se budou tomu takzvanému Midgardu, tomu světu bohů hodit. Takže například přináší medovinu básnictví, což je zdroj samozřejmě poezie, inspirace, a zároveň je to ale zdroj toho, díky čemu my o těch mýtech vlastně víme. Jo, to se mi na tom vždycky líbilo, že bez poezie, bez těch starých písní, tak bychom o těch bozích dneska nic nevěděli. Protože to, co máme k dispozici, jsou staré písně a potom Snorriho dílo, což je komentář k básnickému umění. Čili Odin vlastně přináší medovinu básnictví, teda médium
skrze který my vlastně můžeme si o těch bozích vyprávět, díky kterému jejich příběhy známe zaznamenaný. A tak, to je jeden z jeho velkých činů. K těm dalším se dostaneme podrobněji, až na dalších slidech. Ale musíme se dostat taky ke konci, abyste měli předestřenou tu historii severského kosmu v nějakých základních závorkách. A to je samozřejmě soumrak bohů, takzvaný Ragnarök, kdy už vlastně všechny ty snahy Odina o to ten svět udržet v nějakým jako stavu přijatelným, tak selžou. Všechny pouta, všechna ta magie, kterou bohové investovali do toho, aby svět udrželi v jeho formě, tak se rozpadnou. Démonické bytosti, které celou dobu byly spoutané, ať už se jedná o kosmického vlka Fenryho, nebo hada Midgardsorma, nebo teď už vyloženě otevřeného nepřítele bohu Lokiho, tak ti všichni se urvou z míst, kde byli držení a táhnou na svět bohů. Dochází k závěrečné bitvě, při níž všichni hlavní velcí bohové zemřou, a včetně Odina, a včetně Thora, včetně Freje. Je to zkrátka velká tečka za světem a je to zajímavý moment, aspoň mně to vždycky tak přišlo, že je zvláštní žít v představě nejenom bohů, který jsou evidentně morálně ambivalentní a tropějí stejně tak zlo a temnotu jako dobro a pomoc, ale ještě zvláštnější je dlít ve světě bohů, který nejsou všemocný a ví se, že zemřou. Představte si, že vzýváte bohy, který vlastně o nich si zároveň jedním dechem vyprávíte příběhy o tom, jak padnou. Jo? To zase pro naší takovou jako křesťanstvím vycvičenou představivost tak možná může působit trochu zvláštně. A ono to zase to křesťanství sobě má taky tyhle ty prvky, že jo, Ježíš taky původně měl být, nebo ta představa byla, že to království boží nejspíš přijde ještě za jeho života, a pak když zemřel, tak vlastně bylo potřeba jako pracovat kolem toho a přijít jako s trochu jinou interpretací, čili ta představa toho smrti Boha, která hraje nějakou významnou roli, tak to jako není ojedinělá záležitost, ale tady je to opravdu takový natvrdo, že vlastně jo, síly bohům dojdou, svět skončí a ti, kdo budou vládnout v tom novém světě, tak nejsou ty. Jsou to nějaký potomci bohů a některý samozřejmě navrátivší se mrtví, například Baltr, ale hlavní bohové končí spolu s tímhle světem. Tak. Odinův charakter je popisovaný často jako velice jako mnohofunkční, protože u něj nacházíme jak vztah k válce, tak vztah k magii, tak vztah k mrtvým, tak vztah k iniciacím, k válečníkům, k berserkům, to znamená tím jako těm extatickým divokým bojovníkům, k valkýrám, totiž těm, jak to říct, těm duchům, nějakým nadpřirozeným bytostem, co odvádí padlé do Valhaly, zásvětní blažený říše. Ale nacházíme tam i vztah k vědmám. Odin je pán run a objevitel run, totiž písma, ale nejenom písma, skrytýho vědění, poezie. A vlastně řada badatelů shledává v jeho symbolice a v jeho, řekněme, jako charakteru mnoho z takzvaného šamanismu, to znamená nějaká taková expertní schopnost cestovat do jiných světů pomocí extáze a tak dále, čili prostě je to velice široký košík a
Málo kdo se vlastně i mezi badatelama, když čtete tu odbornou literaturu, tak samozřejmě ve shrnujících učebnicích nebo těch shrnujících textech, tak je tam nějaký pokus to jako přehlídnout, ale většina odborných textů se pak vždycky zaměřuje na jeden aspekt Odina a je velice těžký ho shrnout dohromady. Tak. Podíváme se malinko do historie, jak vlastně víme, že Odin byl tak významná postava, protože kritický hlasy badatelů často zaznívají v tom, že například Snorri, o něhož především máme tu představu o Odinově významnosti, Snorri byl křesťan, působil prostě 250 let po christianizaci a to znamená, že se mu do toho mohlo dostávat už nějaký jako výrazný vliv právě křesťanské představivosti. A skutečně, když čtete Snorriho Edu, tak se občas zdá, že se snaží vlastně popsat Odina, aby byl co nejpodobnější, řekněme, křesťanskému bohu v tom, že je to otec všech a všeho, všemu vlastně vládne z vrchu a tak dále, tak jestli tohleto je vlastně realistický obrázek. A jestli Odin je tak významná postava, jak se nám to staví teda v tom už křesťanským, v těch křesťanských textech. Tak jeho doklady, jak to říct, jednou z věcí, která dokládá širokou přítomnost Odina, tak je jeho jméno. To jméno máme dochované skutečně napříč germánskými jazyky. Tady máte ty jednotlivé varianty, anglosasky Woden, další germán, myslím, že to je langobardsky, je to Wotan, Wodan, starohorno-německy Wotan, čili napříč, opravdu napříč germánskýma národama to jméno je dochovaný. Nenutně detailní popis charakteru, to se říct nedá, ale a potom teda vlastně ve Skandinávii je to Odin. Proč tam není to V? Tak to je takový zajímavý jazykový jev, k němuž došlo u skandinávských jazyků, že před O a U odpadlo V původní, čili například ta původní triáda Odin, Vili, V byla původně Vodin, Vili, V a krásně aliterovala. Aliterace je jeden z poetických principů právě té staroseverské literatury. A čili tady je vlastně takový sekundární doklad toho, že tam to V skutečně bylo, protože pak ta triáda pěkně začínala, všichni tři bohové, jejich jména začínaly na V, nebo W, že jo, ještě původnějc. A teda co to jméno znamená? Rekonstruovaná pragermánská podoba je Wodanas, a v překladu by to mělo znamenat něco jako pán extáze nebo vznětu nebo nebo i běsu. Jo, je to prostě jako extrémně silná emoce nebo nějaký takový jako posednutí. A zároveň je to něco, co člověka inspiruje, co mu dává jakou vnitřní sílu. Čili logicky s tím nějak souvisí třeba i ty berserkové, protože oni taky byli posedaný nějakou vlastně extází. S tím souvisí i to básnictví, že básník v té nejtypičtější formě má být někdo, na koho se vstupuje ta inspirace, kdo prostě se nechává vlastně taky jako posednout inspirací. Takže z nějakého hlediska je nějaký semantický jádro Odinova charakteru něco v tomhletom smyslu, nějaká taková extáze, nějaký změněný vědomí, jakoby abnormální stav mysli. A toho je pánem. A z toho se pak odvíjí ty další a další elementy vlastně jako formou nějakých asociací a přidružení a kulturního, takového organického růstu. Jeden z nejstarších autorů, který nám nějak zevrubně vypovídá o staroseverském náboženství, je římský autor
Tacitus, který napsal spisek Germania, a tam říká na jednom místě, tady to, co vám tam píšu, Deorum maxime mercurium colunt, neboli z bohů nejvíce ctí Merkuria. Římani měli takovou zvláštní, vlastně Řekové taky, měli takový zvláštní systém, oni málo kdy, no v některých případech ano, když je to zajímalo, že mají jakoby zapsat nějaký konkrétní jméno, ale velmi často, když hleděli na kultury nějakých barbarů za hranicema jejich zemí, tak oni automaticky překládali vlastně ty cizí bohy do, dávali jména který, toho, co by odpovídalo vlastně v jejich vlastní kultuře tomu božstvu. Čili tomu se říká interpretácio Gréka nebo interpretácio Romána. A někdy nám to docela kalí výzkum, protože pak se dozvídáme od řady autorů, že tamhle Trákové uctívají, já nevím, Dia a Herma a my vlastně nevíme, co to pořádně znamená, protože to, že pro řecké oči to byly zrovna tyhle jejich bohové, tak nám neřekne vlastně dost o to, abychom skutečně ochutnali charakter těch bohů a nedozvíme se ty teonyma, jména těch bohů. Čili tady ale nám to přeci jenom něco málo říká, protože Mercurius, teda Merkur, že jo, jehož řecká obdoba je Hermes, tak je božstvo, který s tím, jak později známe Odina, tak má řadu společných rysů. Merkur je posel, to znamená někdo, kdo prostě s pláštěm a s kloboukem prochází světem, takhle je skutečně Odin později prezentovaný. Hermes, Mercurius je spojený s magií, prostě se smrtí. Hermes je průvodce duší do zásvětí, to zase je velice blízký Odinově asociaci se smrtí, čili není to náhoda a zdá se, že pokud teda Tacitus tady staví na nějakých pevnějších nohách, tak by to dokládalo už v prvním století našeho letopočtu, že skutečně ten Odin je významný božstvo. Jo, pro Řeka nebo Římana by bylo daleko jednodušší, kdyby byla alespoň trochu možnost prohlásit, že mají za hlavního boha Dia nebo Jova, protože to je u nich ten hlavní bůh, ale to, že tady vypíchnul, že nejvíce z bohů ctí zrovna Merkuria, takovou relativně podružnou postavu v tom řecko-římském panteonu, tak to ukazuje na to, že skutečně ty Germáni měli v postavě tohoto typu blízko. Potom máme jeden takový fyzický doklad, teda opět století později, na fibule z Nordendorfu, tak máme to jméno skutečně vyrytý, zaznamenaný. A tam je tam napsáno Vodan, já nevím, jestli tady na to máte šanci to, máte šanci to vidět, ale tady je Vodan. A kromě toho jsou tam jména dvou dalších bohů. Zaznamenaný, čili to je aspoň nějaká kotvička do 6. století. A potom máme vlastně ilustraci toho, jak funguje Odin, nebo jestli naše překlady, naše spekulace jsou správný ohledně té etymologie, tak to nám nějakým způsobem ilustruje teda až v 11. století Adam Bremský, protože ve svém díle tvrdí, že Vodan it est furor. Vodan to znamená běs, nebo to znamená no, furor, možná tomu rozumíte i bez latinského vzdělání. Je to slovíčko nějakým způsobem průhledný, jo. Je to prostě běs nebo tak něco. Čili tady vidíme, že v rozpětí napříč vlastně tisícem let se zdá, že nějaká část toho semantického jádra toho božstva přeci jenom zůstává nějakým způsobem koherentní. Samozřejmě nevíme, jak moc se proměňoval charakter Odina po stranách, jak moc narůstal, zmenšovala se jeho významnost, ale vidíme tady prostě nějaký jakoby, charakter atestovaný na několika místech, přímo v těch pramenech. A teď teda spodobení Odina. To je problém.
Na rozdíl od kultur, který víc vyráběly věci z něčeho trvalého, tak zkrátka sever Evropy pracoval hodně se dřevem, většina věcí byla vyrobena z materiálu, který zkrátka nevydrží. Čili modly bohů jsou dávno rozpadlí a my vlastně sbíráme takové drobečky a trosky a často se dohadujeme o tom, jestli to je nebo není Odin. To, co vidíte na těch obrázcích, jsou některý badateli navržený případy, kde se uvažuje o tom, že se jedná o Odina. Takže vy to vidíte stejně jako já. Dobrý, čili vpravo nahoře vidíte Brakteát, to je nějaký 6. 7. století, v té době mezi Germány poměrně frčela tato móda, vlastně inspirováno nejspíš antickýma mincema, tak se vyráběly takové amulety maličký zlatý a na nich nacházíme, oni jsou rozděleny do různých typů a v rámci jednoho z těch typů nacházíme v podstatě konstantně jeden výjev a to je taková veliká hlava, která je, zdá se, jakoby jezdec na koni a většinou tam bývá jeden nebo dva ptáci. A to bývá teda badateli vykládáno jako Odin. Dokonce jeden badatel konkrétně tvrdí, že je to Odin, který šeptá do ucha toho koně jakoby zaklínadlo pro vyléčení. Je to založeno na dochovaném zaklínadle, takzvaném merseburském zaklínadle, kde skutečně je scéna, kde Odin a další bohové vlastně léčí zlomenou nohu, myslím Baldrova koně, a takže tam je ten jakoby ochranej, amuletová funkce, teda tím badatelem navržená, že by to mohl být Odin. Ale jak vidíte, je to prostě jenom hlava, kůň, pták a zbytek je na vaší fantazii. Jo, další taková figurka ze Švédska, tam dole pod tím Brakteátem, tak má ptačí rysy, jak vidíte. Vidíme jenom teda ze strany, kdybyste jim viděli ze předu, tak jedno oko má trochu jiný tvar než druhé, což řadu badatelů vedlo k tomu, že to prohlásili za teda nějakou takovou sošku Odina. Zase dává to smysl s ohledem na to, co o Odinovi víme, že se proměňuje v ptáka, medovinu básnictví, vlastně ukradl z říče obrů v podobě orla a odnesl ji do Asgardu, čili proč ne, ale zároveň to může být samozřejmě kterákoliv jiná bytost, která se proměňuje v ptáka, který i v severské mytologii jich je celá řada. Pak tam máte nahoře toho koníka, teda toho jezdce, tak to je takový relativně konsenzuálnější jako konsenzuálnější výklad, to je na obrazovém kameni z ostrova Gotlandu, tak tam je takovýhle jezdec na koni, který má 8 nohou, to přeci musí být ten slavný Sleipnir, Odinův kůň, který skutečně jako jeho základní rys je, že má 8 nohou. Takže tam je ta asociace poměrně jasná, nicméně někteří badatelé se domnívají, že se nejedná o Odina, ale že to je spíš nějaký hrdina, kterého jenom Sleipnir dováží do Valhaly, že jako Odin pučil toho koně, protože Sleipnir umí překročit hranici života a smrti, několikrát to v mýtech předvádí, takže tady v tom případě je to prostě jenom nějaký válečník, kterého akorát Sleipnir odváží do zásvětí. Pod tím máme runový kámen, ale s vyobrazením, tak tam snad to vidíte, tak je takový psoid, který, což teda je asi vlk podle názoru vykladačů, který požírá, teda spíš tak ožužlává nohu té postavy nad ním, tak to je zase podle názoru některých badatelů jistě Odin, kterého žere vlk Fenrir, což podle teda staroseverské mytologie je Odinův osud, že ho zhltne ten kosmický vlk. No, poslední dva případy, tak to je ještě, já bych řekl, míň jisté než ten Brakteát a ta soška. Jednak to, co vidíte nahoře, tak je původní přilba se Saturn Hu,
To je jako samo o sobě je to úžasný nález. Možná jste v poslední době na Netflixu se na to téma objevil film. Nepamatujete si, jak se jmenuje? The Dig. Jo, tak to je prostě jenom o nálezu mohyly v Anglii, teda z doby anglosaský, tak tam se mimo jiné nalezla tady ta přilba a badatelé, kteří měli možnost prostudovat zblízka, tak tvrdí, že jedno z těch očí je zdobeno jiným způsobem než to druhé a tudíž, že to jakoby sugeruje jednookost. Jo? A potom tam pod tou přilbou vidíte sošku, které se někdy říká Odin z Lajre, je to teda z Dánska, ovšem mám za to, že v současnosti spíš menšina badatelů to považuje za Odina, většina nebo část badatelů, abych byl opatrnější, tak má za to, že se jedná o vyobrazení vědmy, totiž nějaké věštkyně, která teda sedí na trůně. Ta postava má takové hodně femininní výbavu, má tam nějaký takový jako náhrdelníky a ženský šaty, takže možná se jedná o ženu. Na druhou stranu máme tam ten problém, že Odin explicitně je třeba v Lokiho hádce ve staroseverské písni z Edy, tak mu Loki vmete do tváří, že je jako vědma a že chodí, že je zženštilý a že prostě tluče do bubínku nebo do nějakého nástroje, tam je ten výraz nejasný. Čili Odin sám na sebe zjevně často bral ženské atributy a tím pádem tady ta soška je ještě ořád nejasnější, než by to mohlo být. Tak, čili tady vidíte, jako s čím pracujeme. Jo? Explicitní zobrazení Odina, aby pohledal. Většina toho, co máme, tak jsou zkrátka ty literární prameny. No a já bych se tady si dovolím trochu se jakoby ponořit do hloubky, protože přeci jenom chci být malinko provokativní. Odin, co to teda vlastně znamená? Jestliže Odin v nejstarších dobách, je tam nejspíš nějaká kontinuita, ale zároveň, když se na to podívá člověk zblízka, tak se zdá, že v nějakém tom starším období byl ten Odin spíš takový jakoby vládce válečných band, které dělali nájezdy na Římskou říši. Pro básníky to byl spíš zdroj inspirace. Je to prostě božstvo, které má mnoho tváří a navíc podle názoru badatelů je evidentní, že se proměňovalo i napříč časem. A ještě navíc se proměňuje napříč různými žánry, v nich se to božstvo vyskytuje. Čili potom to některé badatele, zvlášť teda starší badatele, vedlo k snaze o to najít nějakou původní povahu toho božstva. To znamená, že se snažili zrekonstruovat, co to teda ten Odin doopravdy je. Čili to je samozřejmě velice ošidná záležitost, protože čím jdete dál do minulosti, tím míň máte k dispozici pramenů a výsledek je, že většinou tam najdete svoje vlastní očekávání promítnutí do toho prázdného prostoru. A přesto však navzdory tomhletomu jakoby pochybování, které tady před váma předvádím, tak se spolu řekněme, světoznámým religionistou Jensem Petrem Schötem zcela shoduju v jeho názoru v tom, že přesto to božstvo má nějaký typový jádro. A teď, když mluvíme o božstvu, tak co tím vlastně myslíme? To je věc, která mě třeba jako přijde hrozně zajímavá, protože naše vzdělání standardní nám většinou poskytuje takový obrázek toho, no, v dávných časech lidé jakoby věřili, pak jsme se poznali vědu a zjistili, že věci, že to je nesmysl, že to je prostě nějaká jako předvědecká teorie o tom, jak funguje svět. Ovšem, když
to, jak to říct, já teď jako se vydávám spolu s váma na takovou jako, na takový tenký led, jo. Já to pokusím se chytit jádro argumentu, možná se mi to podaří, možná se mi to nepodaří. Ale nám se vlastně skládá obrázek z toho, jak toho Boha ctili, jaké mu přinášeli oběti, jaké o něm spěli písně, a čeho byl všeho garantem, a z toho se vytváří vlastně nějaký takový zvláštní celek. A pro ty tradenty té kultury výsledkem toho byl kontakt, nebo jako by ten výsledkem tady toho amalgámu byl prožitek kontaktu nebo minimálně interakce s nějakou bytostí, s nějakou, s čímsi, co má nějakou esenci, tak esence je jako moderní termín, ale prostě s něčím, co má nějakou podstatu a je tam na druhé straně a my s ním vyjednáváme. Odin se nám občas zjevuje, občas nás pošťouchává tam nebo onde, přijímá oběti, odmítá oběti. A teďka, jak já jako religionista samozřejmě, tohle to všechno musím uzávorkovat. Já to musím uzávorkovat a prostě se všímat jenom toho, jenom té části, která existuje v té kultuře. To znamená, já se vlastně nikdy neptám na to, jestli tam doopravdy něco je na té druhé straně. Ani když se jedná o křesťanství, ani když se jedná o starověká náboženství, ani když se jedná o nějaká současná náboženská hnutí, ani když se jedná o únosy UFO. Jo? Já vlastně nemůžu rozhodovat o věcech, které se jako nedají nějak doložit ani z principu. Já si můžu všímat jenom toho, jak to ty lidi prožívají, jak se k tomu vztahují, co s tím dělají a tak dále. A čili to božstvo je pak taková, jakoby z mýho pohledu, taková jakoby poskládaný cosi, co je za jednotlivýma těma fenoménama, který s nimiž ty lidi přicházejí do styku. Jo? S nimiž nějakým způsobem narábají. Jenomže když se nad tím zamyslíme, tak čili to božstvo tam v nějakém smyslu jakoby není, z pohledu tady vědy tam rozhodně není, z pohledu religionistiky je to uzávorkované v tom smyslu, to my nemůžeme rozhodnout, ale já si říkám, nakolik vlastně ta situace není zas tak odlišná od toho, jak fungujeme my, když do mě začnete vrtat, a začnete nařezávat různé části mě, tak nikdy nezjistíte, nikdy nepotkáte mě. Já jsem jakýsi zvláštní jakoby epifenomén, já nejsem ani jeden z mých neuronů. Já jsem prostě jenom ten celek, který nějakým způsobem je poskládaný dohromady z těch částeček, které utváří třeba moje tělo a moji nějakou třeba psychickou stránku. A čili my přestože nikdy nemůžeme potvrdit tu existenci toho nějakého já tam někde. Nakonec potkáme jenom mozek a můžeme ho rozřezávat a dělat s ním různé věci. Potkáváte mě s mými různými duševními projevy. Něco dělám, něco nedělám, něco chci, něco nechci. Tak vlastně já tam vidím takovou paralelu v tom, jak ty bohové v těch kulturách fungují. My vlastně nikdy je nemůžeme skutečně chytit. Stejně jako nikdy nemůžete chytit moje já. Ale můžeme chytit jednotlivý projevy, jednotlivý jakoby kulturní momenty, které dohromady konstituují tu božskou bytost. Já nevím, jestli jsem srozumitelný. Mám ještě jeden příklad. Česká republika. Jo? To je možná lepší, protože to není tak jakoby přeci jenom ten organismus je nám daleko blíž, ale Česká republika je podle mě docela dobrý příklad. Ona totiž neexistuje, že jo? Jakoby. Někdo někam umístil cedule, hranice České republiky, někdo se dohodnul na tom, že tady postavíme dům, v němž budeme jednat o tom, co budeme dělat. Někdo složil hymnu, jako kdyby vždycky jsou to jenom díla lidí a ono to jakoby neexistuje jakožto něco. Ono to existuje jenom jakoby dohodnutá hra, na níž se všichni podílíme. Čili nikde není jako republika jako taková, že jo. Vždycky je jenom kousek, jenom o ní buď mluvíme, nebo jí nějak performujeme, jdeme někam volit, ale to zase zpracovává jenom další lidi, kteří to posílají někam dál a pak se z toho něco stane. Z tohoto hlediska je vlastně to náboženství tomu velice podobný.
Všichni si hrajou hru, jakože existuje republika, když to tak řeknu. Je to takový obří LARP, jo, live action role playing game. A to samé, když teď budu takový jakoby, trochu bezbožnej, tak řeknu, že podobným způsobem funguje to náboženství. Ve chvíli, kdy vlastně všichni se shodnou na tom, že ta bytost existuje, tak ona začne mít reálnou působnost. Ve chvíli, kdy překročíte její vůli, tak se prostě pak začnou dít nepříjemné věci, ono vás začne třeba pronásledovat svědomí, vybudovaný tím společným očekáváním, jo? Čili takhle to můžeme jako odvysvětlit, ale no tak to je taková moje meditace na téma, jak jako chápat vlastně, jak se vtěli do těch starých kultur, pro něž to byly třeba jako fakt existující entity. Jo? My taky uděláme takovou mentální zkratku, že si představujeme, že Česká republika jako nějakým způsobem je. Přitom je to jenom ohromné množství malých aktů, malých jakoby performancí, které každý z nás děláme tu a onde v našem životě a tím jakoby spolu vytváříme tu entitu, kterou je Česká republika. Tak, to byla taková odbočka principiální, ale já jsem chtěl vlastně, aby to zaznělo, aby jsme pořád nepřistupovali k těm bohům jako nějakým takovým pohádkovým bytostem nebo nějakým komiksovým postavičkám. Oni to prostě pro ty staré kultury byly nějaký síly, které vstupovaly do jejich životů, ovlivňovali jejich rozhodování, oni se jich ptali, že jo, tam docházelo velice často k nějakému věštění a k hledání vůle těchto božských sil a ono to vlastně fungovalo. Jo? Já teď netvrdím, že to funguje ve vědeckém slova smyslu, ale fungovalo to kulturně, ta kultura byla adaptovaná, jo? To znamená, přežívala ve svém prostředí úspěšně. Tak. Jedna z věcí, kterou bych chtěl malinko nakousnout, a která by pro vás mohla být zajímavá, protože samozřejmě všechny konkrétní, detailní a faktické informace o Odinovi si přečtete v mojí knize, tak já bych si tady dovolil vykročit za hranice toho, co najdete v knize. A spíš vám tak jakoby naťuknout, jak si tu postavu toho Odina, kterou jsme si teďka představili a kterou se vám teda trochu se pokusil oživit, tak jak si ji jako napojit na nějaký širší kulturní kontext. Řada badatelů totiž spojovala Odina s dalšíma božstvama. Staroseverská kultura jazykově je součástí takzvaného indoevropského staroseverština je součástí germánský jazykový větve a ta je součástí indoevropského jazykový rodiny. A ty kultury sdílí jazyk a jazyk do značný, jako ne celou kulturu tvoří, ale část kultury spolu utváří jazyk. Jo? Spousta nějakých způsobů myšlení, formulování, kulturních představ, tak nějakým způsobem napojená na jazyk. Čili ty kultury, které mají, sdílejí prostě takový to jazykový bratrství, tak tvrdí teda badatelé, kteří se tomu věnují, sdílí i nějaký kulturní předpoklady, nějaký kulturní fungování a protože ty jazyky nakonec vychází z nějakého prajazyka nebo z nějaké skupiny prajazyků, tak ty kultury taky vlastně z tohletoho prazákladu se postupně jako rozešly do různých koutů světa, teda v našem případě do toho prostoru mezi Indií a Irskem. A to tudíž logicky kdysi dávno, když Germáni teda ještě nebyli úplně Germáni a pomalinku jako odcházeli z nějaký té oblasti dnešní, já nevím, jestli to byla Anatolie, nebo jestli to byly stepy nad Černým mořem, nebo kde, tak prostě vlastně se rozcházely ty národy do různých koutů světa a nesli si ty svoje původní praindoevropské božstva do těch různých koutů světa. Tudíž stojí za to se podívat na to, jak to vlastně mají ty příbuzní národy s božstvama, které jsou tomu podobné. A komparativci, jak tady vidíte, tak já tady mám vždycky poznámku, jestli to je geneticky anebo vlivově. Jo, geneticky a vlivově, anebo jenom vlivově. Co to znamená? Geneticky znamená, že to božstvo je vlastně z té podobné rodiny těch mytologií, to znamená, že
že tam hledáme prostě nějakou takovou původní příbuzenský vztah, který se ale časem jako oddálil tak, že samozřejmě v každé kultuře došlo k separátnímu vývoji, k separátním prostě vytváření vlastní obrazivosti a tak dále. A naopak vlivově je to, když se vedle sebe sedí nějaký dvě kultury a začnou si mezi sebou vyměňovat nápady, abych tak řekl. Jo? Čili ve starý indický mytologii nacházíme dvě postavy, které byly badatelama navrhovaný, že teda jsou vlastně tou indickou variantou toho, co na starém severu je Odin, a to bůh Varuna a bůh Rudra a Shiva. Rudra je vlastně jako nějaká taková starší forma Shivy a posléze je to nějaká taková jeho hněvivá forma a bůh Shiva je prostě Rudra Shiva je vlastně, jsou dvě různý jména pro jedno božstvo. A proč Varuna? Varuna je božstvo, který je vlastně v tom v té staré védské společnosti, je to božstvo magie, spojovaný s uzlama, svazováním, s nocí, jo? Čili tam jsou tam tyhle ty jako temné prvky, které pak u Odina nacházíme také. A Rudra Shiva zase je takový subverzivní božstvo, jednak teda původně hněvivý, což to dává dohromady s Odinem jakožto tím furorem a jednak je doprovázený takovou jako družinou Marutů takzvaných, což taková jako kdyby válečnická družina, dalo by se říct. A to zase badatel Chris Kershaw spojuje s Odinovskou povahou toho, že on je to ten vůdce té družiny těch divokých bojovníků. Mimochodem, tady ten motiv toho vůdce družiny divokých bojovníků tak má vliv pak i na pozdější formaci toho motivu, který asi znáte, totiž divoký hon. To je pak ve folkloru evropským hrozně moc rozšířený obraz. Divoký hon, v čele toho jede vždycky nějaký takový prostě zběsilej vůdce, ženou se po nebi i po zemi a co jim postaví do cesty, tak ten špatně skončí. Jsou to často nějaký mrtví, jo, čili je to takovej, je to takový vlastně velice hororový obraz. A řada badatelů se domnívá, že má svůj kořen teda v germánské mytologii, že se jedná vlastně o nějakou takovou odinovskou jízdu. Geneticky a vlivově, tak Řecko-Řím jsou taky indoevropský národy, takže je tam nějaká genetická možná příbuznost právě s tím Merkuriem a Hermem, to jsem už komentoval, ty společné body, ale i vlivově, že jo, máme jižní Evropu, tam prostě je mocná římská říše, dá se očekávat, že docházelo k míšení představ, zvlášť v oblasti dnešního třeba Německa nebo Francie, kam pronikaly ty římské legie, kde vznikaly města, osady a tam zkrátka docházelo ke kulturnímu styku Germánů s tím kulturním vlivem z Říma. A tam se dá předpokládat, že nějakým způsobem i docházelo k tomu formování obrazu, možná obohacování obrazu Odina o ty prvky římský. Geneticky a vlivově Lug je božstvo irský, který bývá s Odinem často spodobovaný. Máte ho tam na obrázku, je to ten chlapík, je to nějaká moderní představa, chlapík s kopím. Lug je, Keltové a Germáni žili vedle sebe v oblasti dnešní střední západní Evropy a Římani do toho zasahovali jako ten spojující element, čili tam právě docházelo nejspíš k nějakému vzájemnému ovlivňování a keltský božstvo Lug má řadu styčných bodů s Odinem, jednak má teda emblematický kopí a jednak má speciální schopnost, kterou pak po něm zdědí i jeho syn Cuchulainn nebo Cuculín, totiž schopnost obrovsky zvětšit jedno oko, druhý zamáčknout do hlavy. K tomu se ještě dostaneme. Jo? To je hrozně zajímavý jev, který taky teda charakterizuje Odina v nějakém smyslu.
a souvisí nějak s tím stavem extáze. Čili to je další jaký komparandum k Odinovi a potom geneticky a vlivově slovanský a baltský božstvo Velnias a Veles, to je takový čertíček, dalo by se říct takový podzemní, taková jakoby chtonická bytost. V případě toho Velnia, ale vyloženě tam je i ten motiv té jednookosti, blízkost k magii a k říši mrtvých a tak dále. Jo. Mitra a Krista teď nechám stranou, ale pointa je velice podobná, jo, že kult, antický kult Mitry, Mysterium Mitrovo, tak se šířil zvlášť po římských vojenských posádkách a řada badatelů se domnívá, že Mitras, totiž tenhle ten jako garant těch válečníků s celou řadou speciálních stupňů zasvěcení, tak je předobraz, nebo že nějakým způsobem ovlivnil formaci Odina, jakožto toho bohatý válečnický družiny. A Kristus, to je narážka na Odinovu sebeoběť, k níž se za chvilinku dostaneme, kde se pověsil na kosmický strom, obětoval sám sebe sobě samému. Čili tady tím vám jenom chci naznačit jednu věc, totiž, že to není, že nikdy nechápejme ty mytologie jako nějaký takový izolovaný, prostě hermeticky uzavřený chlívečky. Celá Evropa, případně celý to indoevropský spektrum, tak jednak má tu původní příbuznost a jednak pokud se ty kultury vyskytovaly vedle sebe, tak mezi nima probíhala čilá výměna představ a obrazů a tak dále. A prostě není nic jako originální, původní. Odin to vůbec nedává smysl. Ta postava se prostě vyvíjela napříč časem a tím, že si dozvíte něco o trochu o keltském Lugovi, něco o antickém Hermovi a Merkuriovi, něco o indických božstvech, tak vlastně si člověk pomáhá vyjasnit to, jak spolu ty symbolické elementy toho božstva jako souvisejí, proč je tam ta symbolika toho oka, co tam dělá ta válečnická družina, jak to jakoby nějakým způsobem spolu interaguje. Samozřejmě v každý z těch kultur je ta interakce trochu jiného typu, nejsou to ty samé božstva, ale vy jakoby mapujete ten symbolický potenciál a děláte si jasno v tom, jak tahle ta zvláštní věc jménem mytologie funguje. Tak. Pojďme na jeden konkrétní vztah Odina a Lokiho. Obě jména nejspíš znáte, Odina už jistě, Lokiho jsem zmínil, pravděpodobně pokud jste přišli na přednášku o Odinovi, tak tušíte, kdo to byl Loki, totiž Odinův přísežný bratr, ne jak říkají nějaký ty filmy, že je to bratr Thora, že jo, to bylo v těch Marvelovkách, tak ne, je to vlastně bratr Odina a to není náhodný spojení. Loki je takovej božský trickster, že jo, takový šibal, který často bohům pomáhá, často jim škodí a chová se velice nevypočítatelně. Dokonce to působí takovým dojmem, že je nevypočítatelný i sám pro sebe. V tom smyslu, že se zdá, že občas překvapí sám sebe v tom, co se vlastně stane. Velmi často si sám zkomplikuje život, ale zároveň, alespoň já ho interpretuju jako postavu, která neustále vnáší balanci do světa, to znamená, kdykoliv bohové začnou být příliš pyšní nebo začnou mít příliš velkou výhodu oproti těm opačným silám, tak Loki zasáhne a situaci zkomplikuje. Na začátku času vlastně bohům většinou pomáhá, pak se to zlomí v okamžiku, kdy právě způsobí smrt Odinova syna Baldra, kdy, alespoň já to chápu, takže Baldr je prostě hybrid, že to je postava, která je příliš dokonalá, do toho musí Loki zasáhnout, aby tu dokonalost zastavil, čili zatímco Baldrova matka si vyprosí, aby vůbec nic na celém světě Baldrovi neublížilo, což je vlastně ohromně srabácká záležitost, tak to se Loki mu nelíbí, tady ta dokonalost, a získá od ní informaci, že vlastně zapomněla se nebo že se nezeptala jedné jediné věci a to Jmelí, čili pak zajistí, že Baldrův bratr Hödr
slepý, teda paradoxně, jo, slepý střelec, to je takový schválně paradoxní, tak hodí na Baldra to jmelí a Baldr padne mrtev. To je jako další paradoxní, že jo, tak zkuste si někoho zabít jmelím, to jde dost těžko. Ještě navíc jste přitom slepý, takže... Takže, no nicméně, je to ale velká tragédie a nakonec se tím z Lokiho, tímhletím aktem vlastně se z Lokiho stává finální nepřítel bohů a vyslouží si tak svoje spoutání. Vidíte, že tady máte ten obrázek Lokiho, spoutanýho Lokiho, on není spoutaný provazem, ale je spoutaný střevy svého vlastního syna, kterého jiný jeho syn roztrhá na kusy, protože ho bohové přemění na vlka. To je takový nenápadný mrkanec od Odina vlastně na Lokiho. Je to dokonalá pomsta, protože stejně jako Loki způsobil, že jeden Odinův syn zabil toho druhýho, Hödr zabil Baldra, tak teď vlastně bohové oplatí stejnou mincí Lokimu, že jeden jeho syn zabije druhýho a Loki ještě, aby mu to jako naložili, tak je spoutaný jeho střevama. A jeho žena pak musí odnášet, teda musí nabírat jed, co na něj kane. A kdykoliv ta miska je plná a musí odnést, tak ten jed kane přímo na Lokiho. Loki sebou zmítá a to je počátek zemětřesení, jak se říká ve Snorriho Edě. Takže kdybyste náhodou nevěděli, jak vzniká zemětřesení, je to proto, že Sigyn odnáší misku. Jo? Tak. No a ten Baldrova smrt je zvrat v Lokiho pozici a pak už je spoutaný. Tím bohové zároveň v nějakém smyslu, aspoň já, když se tak snažím jako teologicky trochu si v tom jejich světě vyznat, tak mně přijde, že oni se ti v tu chvíli nějakým způsobem podřízli větev pod sebou, protože Loki stělesňoval tu hravou náhodu, která v tom světě je. A oni tím, že ho spoutali, tak ten svět vlastně už taky spoutali ve svojí formě. Ten už se nemůže vlastně dál vyvíjet aktivitou toho trickstra. A to je takový první krok směrem k tomu Ragnaroku. Příliš mnoho spoutaných věcí nakonec způsobí to, že tam vznikne protikladná energie, ty věci se odpoutají a tehdy Loki vlastně táhne v čele těch vojsk, co jdou svět zničit. Čili je to jako finální, jak to říct, finální návrat do balance. Jo? No, čili z přítele bohů, z někoho, kdo smísil krev na počátku s Odinem, se z něj stává protivník celého toho projektu a strůjce zkázy. Přesto ale je třeba říct, že Odin a Loki mají velmi mnoho společného. Celá řada rysů. Jo. Všimněte si jednak toho, že Loki i Odin se navzájem, minimálně v již zmíněný Lokiho hádce, si navzájem předhazují to, jak jsou to takový gender bendři. Jo. Jednak Loki teda je vyloženě hermafroditně transformační osoba, to znamená, že on na sebe bere nejenom lidský, ale i zvířecí podoby. V podobě kobily se nechá oplodnit a porodí osminohýho koně. Jinde zase v podobě ženy se nechá oplodnit tím, že sní nějaký smažený srdce a z toho porodí další věci. Čili Loki je vyloženě takovýhle extrémně verzatelní ve své schopnosti měnit rod. Odin teda není takhle fyzický v tomhle ohledu, ale máme jako příběhy, které popisují o tom, jak na sebe bere ženský šaty, například ve chvíli, kdy se potřebuje dostat k jisté Rindr, aby splodil právě někoho, kdo pomstí Baldrovu smrt. A kromě toho teda víme, že se má Odin velice blízko k velmi nečestnému typu magie, takzvanému Seidr se jmenuje ta magie, kterou mají praktikovat jen ženy a pro muže je to extrémně bezectné. A teď samozřejmě existují mnohé dohady o tom, proč tomu tak je.
Já se kloním k tomu, že je to proto, že součástí toho typu magie je proces nějaký jakoby penetrace, ovšem ne fyzický, jakoby duševní, to znamená, že do dotyčné většinou pronikají nějaký duchové, který pak mluví jejími ústy, a to je pro tu jakoby mačisticko alfa samcovskou starosverskou kulturu špatně přijatelný pro muže, protože všichni mají samozřejmě problém se svojí identitou v tom smyslu, že si potřebují dokazovat své mužství, a když by se nechali penetrovat, byť duchem, tak je to jakoby důkaz toho, že jsou trochu ženy, a to je pro ně prostě jako nepřijatelný. Nicméně pro Odina to je přijatelné, jo. On sejdr praktikuje a přináší mu to občas těžkosti v tom smyslu, že mu pak to někdo vmete do tváře. Ale je vidět, že oba překračují tu hranici mužského a ženského. Další věc je role třeba takového zrádního hostitele. Jo? My teda jako Lokiho jako takového v této pozici nenacházíme, ale v Edě máme zachovaný velice zajímavý příběh o takzvaném Utgardském Lokim, kdy bohové vyráží na výpravu do jiného světa a tam přicházejí k prapodivnému zámku. A v něm vládne prostě Utgardský Loki, to znamená Loki z jiného světa, abych tak řekl, zahraniční Loki. A to je ohromně mocná bytost a chová se k těm návštěvníkům velice podobným způsobem, jako se Odin chová třeba k návštěvníkovi Gylfimu, když k němu přijde, to je ten rámcový příběh Snorriho Eddy, takové to jako, že vlastně si z něj utahuje, nabízí jim samé iluze a nakonec ho nechá odejít, ale jako by dává najevo tomu návštěvníkovi, že je jako superiorní. Jo. Čili tady je velice podobná poloha. Odin a Loki prostě v řadě dalších aspektů dá se říct, že třeba badatelé tvrdí, že Lokiho úloha v smrti Baldra je velice podobná jako Odinova úloha v případě dalších obětování, že vlastně ta smrt Baldra je v nějakém smyslu Odinovská oběť a Loki tam hraje takovou roli, jakou hraje Odin v jiných mýtech, kde on sám vlastně takovýmhle způsobem radí, jak někoho dalšího obětovat. Jo? Čili oni jsou si prostě velice podobní, akorát ta čepel, na které se to krájí, je to, že Odin se snaží za každou cenu hájit svět v jeho formě, v té formě, v jaké ho stvořil, zatímco Loki vlastně tuhle tu potřebu nemá, což ho v důsledku vede k tomu, že nakonec stojí proti tomu světu, protože jakožto agent změny musí dojít, prostě ten svět nemůže zůstat věčně spoutaný v řádu a je potřeba ho změnit. Tak. Vyselec a runy. Odin je jeden z nejslavnějších mýtů, ale paradoxně nejproblematičtější, protože je zachovaný pouze na jediném místě. Nikde jinde se o něm nikdo nezmiňuje. A pouze ve výrocích Vysokého, prostě náhle ke konci básně, se tam ozve. Vejt je ad je jecht. Wind gameidi au neiter atlarniu, geiri undatur og djevin ódni, sjálfur sjálfum jér. Á þeim meidi er mangi veit, hvers hann af rótum renn. Neboli, vím, že jsem visel na větrném stromě 9 dlouhých nocí, oštěpem proklád v oběť Odinovi sám sobě samému. Na onom stromě, o němž žádný neví, z jakých kořenů roste. Ta úplná scéna, pak se říká dál, že mu nedali pít ani jíst a že tam zkrátka visel, až v jednu chvíli spatřil runy, natáhnul se pro ně,
s výkřikem padl. A pak přišlo spousta pěkných věcí. Jo. Dost naučil se 9 mocných písní a byl skropen medovinou básnictví a pak říká, jo, takže to je takový ten, takový ten, taková ta odměna po té zkoušce. A co je zajímavý ten efekt, jo, že někdo jiný by, já nevím, co je vlastně efekt toho zasvěcení. A to je ta část, která mně se osobně líbí možná skoro nejvíc. On říká, co to způsobilo tady všechny ty magické věci, co získal a tak je, že slovo od slova ke slovu vedlo, čin od činu k činu vedl. Čili ten výsledek není nějaký takový jako svatouškovský oddělení od světa nebo nějaká dokonalost nebo něco. Ne, ten výsledek je, že se z něj stane výřečnej a aktivní člověk, který prostě jakoby naplňuje svůj osud. Tak to mi přijde jako hezký výsledek toho zasvěcení. Nicméně proces, který k tomu vede, je veliký utrpení, že jo? 9 dlouhých nocí visí na kosmickém stromě a tímto způsobem teda, ne 9 dlouhých nocí, ale asi na pořád, se visely i oběti obětovaný Odinovi. Na rozdíl od tohoto mýtu, který máme zachovaný pouze na tomhle místě, tak to, že se Odinovi obětovalo oběšením, je bez problémů dochovaný v řadě pramenů. Čili to víme. Jo? Otázka je ale samotný to Odinovo zasvěcení, co to má být. Je to hrozně zajímavý paradoxní moment, že jo? Božstvo, nejvyšší božstvo, ještě dalo by se říct, toho staroseverského panteonu, minimálně nejvyšší božstvo v oblasti těch básníků a čarodějů, tak obětuje samo sebe sobě samému, dokonce explicitně se to tam říká v té básni, jo? Že vlastně je to takový zvláštní jako úroboros, had, co se zakusuje do vlastního ocasu. Obvykle, když chceme bohům obětovat, tak je to, protože se vzhlížíme k někomu, kdo je mnohonásobně mocnější, než jsme my, že jo? Tak s ním dealujeme nějaký ty svoje osudy. Ale tady vlastně už není nikdo vyšší než Odin v tom světě, alespoň tak, jak byl stvořený. Čili on, když chce dát ten level up, abych tak řekl, tak musí vlastně, nezbývá nikdo jiný, komu by se obětoval, než sám sobě samému. Jo? Čili je tam takovýhle paradoxní zásah. A dá se nad tím přemýšlet dlouho, je to prostě materiál, který právě probírám v knize, čili tolik se do něj nořit nebudeme. Co bych tady naopak chtěl zmínit, je jedna specifická interpretace od badatele jménem Jere Fleck, který já se domnívám, že přišel s docela originální myšlenkou. A to, že on poprvé explicitně začal klást tu otázku, teda jestli Odin visel hlavou dolů nebo nohama dolů, jo. A on teda tvrdí, že Odin visel za nohu a že to bylo prostě fakt zasvěcení, že tak si to zkuste, pověšte se a 9 dlouhých nocí za kotník, teda to by ta achilovka asi nepřežila. Ale prostě, že se jedná opravdu o ještě rituální inverzi, jo. V rituálu, když člověk chce komunikovat s jiným světem, s tou magickou krajinou za hranicema tohoto světa, tak tam jsou všechny věci obráceně, říká jedna taková jako často se opakující kulturní představa. Čili pokud chcete s tím světem komunikovat, musíte obrátit sami sebe, musíte dát nohy nahoru, jo? Musíte se vydat do světa protinožců. A tady ten badatel dokonce tvrdí, že tam je prostě kulturní kontinuita toho obrazu viselce, co znáte třeba z tarotů, a že to je nějaký jakoby iniciační obraz, který je až z téhle, že vlastně dost se dostal do evropské kultury z tohoto zdroje a přináší úplně jinou interpretaci toho, co se tam děje. Totiž naše standardní představa je, že Odin visí, potom spatří runy, nějakým způsobem se pro ně natáhne a s výkřikem poté, co už jako nabral do sebe ty runy, tak padne k zemi a já nevím, začíná další část jeho zasvěcení, dostane medovinu a tak. Ale tady ten Jere Fleck tvrdí, že to je potřeba číst trochu jinak a že to je tak, že se nejedná o runy, ale že se jedná o Alraune, neboli Elrun. Alraune znamená mandragora. A to by mělo podle něj odpovídat výrazu Elrun, totiž nějaká jako ochranná runa. A mandragora jakožto
rostlina, že jo, víte i z folkloru, že má růst pod šibenicemi. Jo? Čili ona jakoby roste pod těma vyselcema. A Odin se pro ní natáhne, protože visí za tu nohu, tak vlastně ji může vytáhnout a ten, kdo křičí, není Odin při svém pádu, ale to je ta mandragora, která je vytahovaná ze země, která má v tu chvíli křičet. Jo? A to má vlastně ukončit tuhle část toho zasvěcení, protože Odin symbolicky umře. Kdo slyší ten křik mandragory, tak umírá. Čili to je prostě zajímavá interpretace. Vidíte, že ten mýtus, s tím mýtem se dá pracovat mnoha způsoby. Netvrdím, že tato interpretace je všeobecně přijímaná, jo? Jenom že je to vlastně docela zajímavý. Jinak ta symbolika zrození, a to se dočtete v knize, čili do toho se nebudu nořit moc, tak možná jste ji už zaznamenali. Jo? 9 dlouhých nocí, to je jako 9 měsíců, visí tam vlastně jako kdyby na pupeční šňůře a v závěru padá dolů s výkřikem, je to taky ten křik toho nově narozeného dítěte, vlastně, který je rozený a pak je Øysin Odrajeri, pokropený tou medovinou, podobně jako se děti kropily vodou. To byl takový zvyk rozšířený, ať už to byl vliv křesťanství nebo ne, tak byl zvyk prostě pokropit děti, takže tady je pokropený medovinou, čili to je proces vlastně zrození. Tak to je jeden takový zásadní odinovský mýtus. A druhý, a jo, teď ještě teda vlastně runy, dobře. Než půjdeme na ten druhý, tak tady mám runy. Co jsou to vlastně runy? Já jsem konec konců, runy máme v titulu přednášky. Tak oni mají dvě stránky. Jedna stránka run je, já bych řekl, zcela praktická, a to je, že to je zkrátka písmo. A písmo, který je používaný skutečně tak, jako my používáme písmo. Čili napíšete na kámen, chcete, aby si někdo pamatoval, že vám, nevím, zemřel někdo blízký, tak to prostě je to vlastně pamětní nápis, runy. Jo? Nebo napíšete na nůž, že vám patří. Ovšem, pak tam nacházíme, pak se podíváme do Edy a tam nacházíme takovéhle věci. Rozvahy runy ryj ve svou paměť, chceš-li nad všechny vyniknout. Hrobt, rozumí se Odin, je vymyslel a sám je vyryl a v paměti podržel. Moudrý mízou jež mírně kapala z Heidraupnyho hlavy Hodrofnova rohu. Na skále stál s ostrým mečem a s helmicí na hlavě. Tu mím jeho hlava začala mluvit a pronesla pravdivé runy. Čili runy lze pronášet, runy lze rýt ve svou paměť. Runy nejsou jenom písmena, co tesáte, runy jsou prostě znaky, jsou to znaky věcí. Runy dokonce se nacházejí podle té, že písně o Sigurdrýfě se nacházejí v šlachách medvěda, ve spárech orla, ne, v křídlech orla a v oporách, v pilířích mostu a ve svorách saní a v zobáku, já nevím, už tam prostě tam výčet hromady věcí, na kterých, kde se všude nacházejí runy. Jo? Čili máme tady tyhle dvě stránky. Na jedné straně, OK, můžete runama něco napsat, fajn, ale zároveň jsou runy nějaká síla věcí nebo charakter věcí, znak věci. Jo? A tohleto napětí tam existuje. Nikdy si nemůžeme být jistý, jestli i v těch runách toho prostě pamětního nápisu, na kterém není nic úplně explicitně magického, jestli i tam není trochu, ale toho těch jako tý magický dimenze těch run, totiž je to ten zázrak toho, že vy můžete něco zaznamenat, že tam něco zůstane. Pro nás už je písmo hrozně automatická věc, pro nás už se z toho stala, už se z toho stal takzvaný jakoby transparentní kód. Jo, my už nevnímáme zázrak písma, ale kultury, které se s písmem teprve seznamovali, které si ho pro sebe objevili nebo adaptovali, tak vlastně vnímali, že písmo je úplně zázračná věc, jo, a pracovali s ním metaforicky. To znamená, že písmenko nemuselo být jenom písmenko. Písmenko mohlo v sobě skrývat
tu věc, co označuje. A to asociace mezi tím písmenkem a tím, co označuje, tak mohla být velice úzká. Tak úzká, že se to písmenko pak dalo používat pro magii. Takže byste, vám stačilo, abyste tam napsali N a už tím někoho ovládáte. Taková byla třeba jedna z těch představ. Tím, že jmenujete, že jo, to my to máme ve folkloru taky, my o vlku a vlk za humny. Tím, že někoho jmenujete, tak ho přivoláváte. A to samé fungovalo tady, když jste napsali na runový kámen Tore, ochraňuj, tak on tam trochu byl, protože ty znaky samotný, jakoby, a teďka že jo, vědecky za to samozřejmě to takhle nefunguje, ale magicky to takhle funguje a pokud tomu dostatečné množství lidí věří, tak to funguje. Jo? Čili jo, je tam vždycky, ty runy mají dvě tváře, jednu tu úplně praktickou, každodenní, vlastně nečarovou, že jo, tam prostě pak na runy se psali normálně dopisy, když jste někomu chtěli poslat třeba v Bergenu, kde jsem teďka 2 roky byl a pracoval, tak tam je krásná sbírka runových takových klacíků a spousta vtipných věcí se tam najde. Třeba tam na jednom je napsáno běž domů, Gida. Jo, si dokážete představit, co to je asi za situaci, že jo, někde taťka chlastá už mnoho hodin a Gida je nešťastná, tak prostě mu pošle runový klacík. Ani nevěří tomu člověku, komu to dává, že si zapamatuje ten vzkaz, že jo. Normálně by to stačilo poslat po někom tom, ale musí to napsat na klacík, jste to explicitní zprávu prostě. Běž už domů, jo, nebo pojď už domů, tak. Čili úplně světský a zároveň hrozně magický. Dá se předpokládat, že samozřejmě čím blíž jsme k světu, jakoby takový tý už pak standardní vzdělanosti, toho z jihu se blížící latinský vzdělanosti a tak, tak samozřejmě tady tam jako magický údiv nad tím fungováním těch znaků možná trochu vymizíval, ale vždycky mohl být znova reaktivovaný. Konec konců šel, jaký typy magie fungovaly napříč středověkem i s latinskou abecedou, i s dalšíma prostě znáčkama, čili do nějaký míry ta magie tady vždycky je, ale tady v tom případě, myslím, že u těch run, tak vlastně stále možná přímo už u jejich zrodu a minimálně na základě literatury tohleto mysterium kolem toho těch znaků písma, tak tam bylo. Jo. Tak, a teď teda ten druhej Odinův rys, který bych dneska chtěl trošku podrobnějc okomentovat, je ta jeho jednookost. Já jsem tady vybral nějaký obrázky, co moderní umělci dali. Mně se líbí ten nalevo, protože on znázorňuje scénu z mýtů, teda, která vypráví o tom, jak Odin o to jedno oko přišel. Totiž Odin je jedna z jeho charakteristiky, že to je božstvo, který se neustále chce získávat nový a nový poznání, čili on má jako hlad po poznání a po vědění. A jeho hlad po vědění ho dovedl i ke kořenům kosmického stromu Yggdrasilu, stromu, který se pne napříč celým světem a u jehož kořenů jsou 1 až 3 prostě nějaký studnice hluboký a jednu z těch studnic nebo studnici z jistého hlediska prostě hlídá nebo patří, náleží bytosti jménem Mímir a to je strážce tohoto zřídla. Já schválně chci používat výraz spíš než studnice, říkat zřídlo, protože je to taková narážka na to, že tam je to zření. Jo? A Odin navštívil tuhletu studnici a chtěl z ní napít medovinu, protože v zřídle evidentně není voda, ale medovina. Rozumí se zase, je to zdroj inspirace. A Mímir mu nedovolil se napít, než dá něco výměnou. Jo? Výměnou musel dát svoje oko, takže Odin obětoval oko vložil do studnice a směl se napít. Paradoxně pak v těch básních se říká, že to vyvěrá všechno z toho oka, který je tam obětovaný, jo? Z té zástavy vládce. Čili
je to takový časová smyčka vlastně, to zřídlo tam začalo být až teprve, když tam Odin obětoval to oko a tehdy se mohl napít. Jo? Je to zajímavě zamotaný. No a tady máme takovou uměleckou vizi toho, jak ta scéna mohla vypadat. Vidíte tam prostě nějaký zářící zřídlo, tam do toho letí oko, který se v něm zároveň odráží. A vedle máme postavu Odina, teda s takovým zneklidňujícím způsobem na nás zírající. A ještě víc zneklidňující je, teda aspoň mně se na tomhle obrázku líbí, že mě víc zneklidňuje ne to zírající vidící oko, ale to zírající slepý oko, že jo? Že tam je prostě takový napětí v tom. A je pravda, že Odinovo speciální vidění je způsobeno tím okem, co je v té studni. Čili on vlastně jako vidí víc tím, kterým nevidí. Jo? To je další paradox té jeho oběti. A ten paradox není vlastní jenom staroseverské kultuře. Známe z rady kultur, určitě si vzpomenete z antiky, že taková standardka je, že básníci, některý básníci a řada věštců jsou slepí. Jo? Čili třeba Homer byl taky údajně slepý. Jo? Čili tam prostě ten, čím vlastně víc ten dotyčný vidí dovnitř, nebo jakoby vidí do těch jiných světů, tak tím víc musí jako obětovat svoje normální oči. A tenhle ten vztah tam je. No a teď se dostáváme k tomu, co jsem zmínil už u boha Luga, totiž k té zvláštní věci, která je doložená u něj a u Kulína, toho irského hrdiny. Totiž ta schopnost vypoulit jedno oko tak, že je velký jak talíř, zatlačit druhý do lebky tak, že úplně zmizí. Ono je to doprovázený fakt krásným popisem. Půsa se rozšklebí od ucha k uchu, vlasy se naježí tak, že jsou úplně jak jehlice a na konci každý jehlice je ohníček. No, čili to je prostě úplně šílený výjev. A takhle to je jako válečná extáze těch irských hrdinů. Nenáhodou je to trochu sugeruje slunce, když se nad tím zamyslíte, jo, jedno obří oko, z toho takhle naježený ty vlasy na koncích plamínky, je to takový jako solární výjev. A je to děsivý a je to šílený. No ale my vlastně v malinkém náznaku máme i něco takového podobného doloženého z jedné severské ságy o Egilu Skallagrimssonovi, o něm se říká, že když byl obzvláště grumpy, abych tak řekl, naštvaný, chtěl jsem použít silnější slovo, tak právě taky jako takhle mu kleslo jedno obočí až někam, kdo ví kam, a vlastně jako taky se mu takhle pokroutil ten obličej. Takže jedná se možná o nějaký takový starý severoevropský motiv toho, že prostě to zmítání těma emocema, ta extáze, ať už válečná, nebo já nevím, inspirace, nebo prostě jenom nějaký fakt hodně divoký stav mysli, tak se projevuje tímhletím extrémním vypoulením jednoho oka zatažením druhého. Je to hrozně zajímavý, ale výsledek je lichý počet očí. Jo? Čili já jsem, když jsem dělal nějakou rešerši, tak jsem našel knihu The Odd-Eyed God, neboli lichooký bůh, tak jsem si myslel, to bude o Odinovi, a ono to bylo o Šivovi. Jo? Protože on má taky lichý počet očí, akorát on má teda tři. Jo? A tam je krásně vidět ten rozdíl toho, jak fungují ty, že Šiva je taky, on taky jako vidí víc než ostatní, taky je napojený na magii, na prostě nějaký šelijaký dimenze, které jsou dost podobné tomu Odinovi, ale v Indii ta představivost funguje jiným způsobem. Jo, Indie, pokud se podíváte na to, jak vypadá standardní indický božstvo, že jo, tak tam je spíš více než méně věcí. Jo. Čili tam vlastně ta síla se vyjadřuje tím množstvím. A na severu je to opačně, tam vlastně ta síla se vyjadřuje absencí té věci. Takže třeba bohové typicky obětujou nějakou hodnotu, kterou ale pak tím pádem paradoxně víc mají. Čili tady vidíte, že různé kultury, my nemůžeme mechanicky ty kultury srovnávat, každá má jako jiný, artikuluje ty svoje představy trochu jiným způsobem, a severaní holci jsou takový minimalisti, jo? Čili tam prostě
já nevím, třeba Bůh Heimdall obětoval svůj sluch, ale proto slyší trávu růst a rouno na ovcích a tak dále. Tak. No a teď, protože čas už se chýlí, tak jsem si říkal, že bychom to mohli oživit trochu popkultury. Jo? A teda předpokládám a doufám, že máte nějakou alespoň malou obeznámenost s Tolkienovým dílem Pán prstenů. A čili Tolkien nepopíral, rozhodně nepopíral, že svoji silnou ovlivněnost severskou mytologií při psaní svého díla, nicméně ta ovlivněnost nebyla nějak přímá. Jo? Tolkien ano, v Hobbitovi udělal takový ústřel, že tam copy-pastoval teda jména trpaslíku z Edy, ale jinak naštěstí jakoby většina toho jeho díla je výsledek svébytného povaření těch látek a pak z kotlíku se jako vynoří dílo, kde vidíte, že on je jakoby vším tím nějakým způsobem ovlivněný, ale není to právě ten copy-paste, co se mu teda u těch trpaslíků trochu nevyved. No a je zajímavý, že ta Odinovská postava, totiž někdo, kdo je moudrej, kdo je rádce, nebo kdo má prostě nějakou jako zvláštní moc, Odin třeba má tu skálu, že jo, ten trůn na Hlidskjálfu, ze kterého vidí do všech světů, čili má tuhle tu schopnost takhle jako prostě propátrávat světy a vidět do daleka, tak to je třeba motiv, který se objevil, že jo, v Pánu prstenů a jeho majitelem není nikdo jiný než Sauron, jo. A v praxi teda se dá říct, že Odin je příliš ambivalentní na Pána prstenů. Pán prstenů má daleko černobílejší morální profil, čili Odin by tam nemohl být. Je moc divoká svěst protikladných materiálů. Čili se nám rozložil, dá se říct, abych tak řekl, do tří postav. Sauron je temná strana Odina. Je to ten, a tam vidíte tady vidíte, já jsem schválně vedle sebe dal, to co vidíte napravo, tak je teda, myslím, od teda Nesmithe kování jednoho prstenu. A tady ještě další, vidíte, je tam to jedno oko, je na té věži a to druhé oko bylo vykované vlastně v té hoře a putuje po celém světě v podobě toho prstene, čili ta půlka jeho moci je schovaná v tom prsteni, on občas to tam i v tom filmu jako problikává to oko do toho prstenu, aby bylo zřejmé, že je tady tohle napětí. Sauron, že ho vidí podobně jako Odin z té svojí věže do všech světů a je to prostě, že ho, pán černý magie, má blízko k vlkům, pokud se četli Silmarillion, tak to ještě předtím, než se stal tím jakoby usedlým vládcem Mordoru, tak jako tak putuje světem a je to prostě jako vlastně jako černokněžník se proměňuje ve vlka, má nějaký vlky, co mu slouží a tak dále. Čili je to takový v tomhle smyslu velmi odinovská postava. Druhá odinovská postava na pomezí mezi tím tou temnotou a tím světlem je Saruman samozřejmě. Ten má s Odinem řadu společných rysů. Zmiňme například to, že mu slouží ty ptáci bonzáci. Jo? To znamená, že oni mu tam šli jaký ty, já už teď nevím, jestli jsou to vrány, mu nosejí zprávy. A potom další věc je, Odin je mistr poezie, hovoří ve verších a má tím pádem, jakoby jeho projev má jako ten magický efekt, jo? Že on dokáže tím otevírat skály a odhalovat věci a tak. A Saruman samozřejmě má ten svůj hlas, kterým teda, to je scéna, kterou nebylo možno filmovat dobře, já nevím ani, jestli tam je, podle mě tam není filmovaná, ale ta kapitola Sarumanův hlas je jedna z mých jako nejoblíbenějších kapitol Pána prstenů, že tam krásně vykresluje tu sílu toho jeho hlasu. No a samozřejmě Gandalf je ta explicitní inspirace, to je ten poutník v tom šedém plášti s tím kloboukem, rádce hrdinů
a tak dále, čaroděj samozřejmě. Čili to je vlastně to, jak ta ambivalentní postava Odina se jako usadila do tří různých postav. A pak tady mám, a to teda zase nevím, kdo z vás viděl ty filmy o Thorovi, Thor 1, 2, 3 a pak nějaký ty Avengers mezi tím, popkultura nám, že jo, spopularizovala komiksovou variantu severské mytologie a v ní jsme se seznámili s postavou Odina, to je ten fousatej, oni jsou oba fousatý, tak jeden ten bělovlasej, v tom hodně směšném brnění dole. Tak to je jakoby ten Odin z toho marvelovského světa. Já jsem nečetl ty komiksy, já jsem jenom viděl jenom jednou asi ty filmy, takže nejsem rozhodně na toto téma expert. Nicméně mě celou dobu trápilo to, že to vůbec není Odin. Jo? Ta postava v těch filmech o Thorovi tak je takovej dobrácký tatínek, co to se všema myslí dobře a hlavně chce, hlavně chce mír. Tam bylo explicitně řečeno na jednom místě, tak jsem si říkal, oh my god. Tak to jak mohl Odin vypustit z úst takovouhle věc, jo? Leda, že by to myslel jako nějakou brutální ironii. Tady je hezky vidět, že to, že někomu říkáte Odin a navěsíte na něj různý cingrlátka, z něj jakoby strukturálně nebo charakterově nedělá tu postavu. On je to vlastně takový, jakoby, nevím, takový soft Zeus charakter. Jo? Prostě tam chybí to jádro toho Odinova charakteru, který je subverzivní, temný a tak dále. A je to ten poutník, který právě naopak nesedí v nějaký pozlacených hadrech na trůně, ale manipuluje věcma, chodí mezi lidma, radí, organizuje hrdiny, pak je nechá zemřít, jo, a tak dále. Čili z tohleto hlediska vlastně strukturálně mě zaujalo, že tam ten Odin je v tom příběhu, nebo je tam postava, která je mu docela blízko, a to je, jestli jste to teda viděli, Nick Fury, což je ten holohlavý chlapík v horním obrázku. A paradoxně nebo záhadně zajímavě, on má taky jenom jedno oko, nebo on tam má to druhý oko a taky nějaký divný. Jo? Čili to je zajímavé, že to máme dva jednooký v tomhletom jako komiksovém vesmíru. No a ten Nick Fury je daleko víc Odin. Jo? Je to přesně tenhle ten pompézní, spíš stratek, má tam ty svoje hrdiny, jo, prostě je to takovej intrikán, jo, tak dále. A pak mě došlo, že to jméno, který má, Fury, tak vlastně odkazuje na to Odin it est furor, jo, čili ten běs je tam v tom jeho méně taky. Čili si říkám, nevím, je to záměr, není to záměr, nestudoval jsem to. Tohle to je fakt jenom tak, jenom aby na závěr jsem vás trochu filmama do vás čouchnul. No, tak. Já to teď spíš jenom tak jako ukončím ošatku dnešního vyprávění. Vydali jsme se k nějakým historickým památkám, viděli jste, jak málo vlastně o tom víme, pokud jde o ty fyzické doklady, všechno, co máme k dispozici, literatura, kterou povětšinou napsali křesťani, určitě zapsali křesťani, a Odin je tam skoro nejkomplexnější, nebo určitě nejkomplexnější božstvo, který slučuje strašně moc prvků dohromady, řada z nich je úplně báječně ambivalentní v tom smyslu, že fakt se o Odinovi nedá říct, že by to byla nějaká kladná postava. Není náhoda, že zatímco jméno Thora nese ve jménech kdejaký Severan až do dneška, že jo, všichni ty Thorsteinové a nevím, Thor
jo, to prostě to je strašně častý, nebo se jmenuje prostě rovnou jenom Thor. Jo. A prostě protože jmenovat se po Thorovi, když se teda dnešní Severani už to jenom přebírají, protože to je tradice, ale v té době, jako kdyby se, kdy se v ty bohy věřilo, tak právě protože jo, my o vlku vlk za humny, tak pojmenovat svoje dítě po Odinovi znamená říct si Vomalér. Jo, to je jako kdybyste někoho pojmenovali po Lokim, vlastně skoro. Jo. Odin, když si na vás vzpomene Thor, tak je to dobrý, to vás asi přijde ochránit, nebo tak. Když si na vás vzpomene Odin, tak to asi znamená, že umřete brzy. Jo. Čili z tohoto hlediska je to fakt zajímavě prostě morálně šedá postava a to je taky to, co mě na něm vždycky fascinovalo, proč jsem se mu věnoval tak dlouho a proč si myslím, že to je taková krásná jako studnice inspirace toho myšlení, který právě nejde buď všechno dobré, všechno špatné. Je to někdo, kdo pečuje o svět a pečuje o něj často velice nevybíravýma způsobama. Konec konců on často nechává zahynout ty lepší. V bitvě vyhraje ten horší. Jo? Proč? No, protože on potřebuje ty lepší do Valhaly. Takže jo. Je tam často takový, řada takových jako zvláštních zvratů, který dělají tu postavu krásně plastickou a do nějaký míry vlastně nevyčerpatelnou. Čili my jsme si teď jako šáhli do nějakých dvou kapsiček, viseli jsme chvíli, vyndavali jsme si oko, jo, mluvili jsme trochu o runách, ale mohli bychom zase, já nevím, jindy mluvit prostě jenom o válce a nebo jindy jenom o poezii a pořád bychom ještě nedosáhli na dno toho, co Odin může nabídnout. Tak jo, tak já vám moc děkuji za vaši pozornost a doufám, že jsem vás moc neuspal a budu čekat vaše otázky. Jo? Tak jo, díky.